poměrně se nerozvíjí ta idea spolupráce s panem Lobkowiczem. Možná ani tak, jak bych si představoval. Proto jsem chtěl požádat zastupitele o hlasování o tom, že na příští zastupitelstvo bych chtěl dát návrh na expertní skupinu, která by pokračovala v těchto ideích a návrh konceptu, který by nastínil, jakým způsobem dál řešit věci spojené s touto spoluprací. Děkuji, já odpovím hned. Já jsem v kontaktu s rodinou Lobkowiczů i s panem Lobkowiczem v neposlední řadě. Minulý týden jsem se setkal s panem Mařasem, správcem majetku, a situace je taková. Vize je neustále ten zámek postupně otevírat, ale všecko je teď pozastaveno vzhledem k tomu, že zemřel Martin Lobkowicz, to znamená hlavní majitel veškerých nemovitostí a movitých věcí, to bylo 4. ledna a zatím není stanoven nějaký správce majetku nebo jak se bude pozůstalost řešit. Samozřejmě pan Mařas mi řekl, že chtějí být vstřícný, aspoň v těch základních věcech tady, to znamená využití toho areálu na vinobraní, využití kinosálu nebo pokračování ve smlouvě se zámeckým parkem. Ale jednoznačně řekl, že dokud nebude vyřešeno, jak bude pozůstalost, tak podepisování jakýchkoliv smluv a podobně je pozastaveno. Samozřejmě ale všecko je v rukou majitele. Majitel je jeden a jakýkoliv jednání s jeho majetkem přísluší pouze jemu. My můžeme dát pouze nějakou nabídku, návrh nebo vizi. Zda to přijme, je úplně jeho věc. Tak. Pan Dvořák se hlásil. No. Jo. Já děkuji za ty informace. Já samozřejmě to vím, to, co jste říkal. Nicméně bych hrozně rád, a mám k tomu důvody, nechal hlasovat o tom mém návrhu. Děkuji. Prosím, ten návrh přednést. No, návrh se přednést nedá. Pan Cihla nám slíbil, že předloží expertní skupinu příště, tak o čem chcete hlasovat, tak ať ji předloží a nazdar. Nemusíme o ničem hlasovat. To nás tady jako jenom podle mě zbytečně zdržuješ. Jestliže chceš předložit expertní skupinu, pošli nám písemně materiál na příští zasedání, my o tom rozhodneme, jestli bude nebo nebude a tím to končí. Nebo já to, jestli to takhle správně chápu. To budeme hlasovat o tom, že příště můžeš předložit expertní skupinu. No tak jestli chcete o tom hlasovat, tak můžeme, ale já to považuji za úplně zbytečný. Pane kolego, stačí takhle, jo? Dobře. Další, kdo se hlásil, byl pan Dvořák. No, zjistili jsme teda, že pan Kaplan je už podovolené, má náhradní volno, vedení města respektive ho odvolalo. Já se teď ptám, jaké budou kroky k tomu, aby se mu doručilo do rukou v podstatě odvolání. Jaké budou udělané kroky? Ano, já už jsem se zmínil, že dnes jsem podepsal plnou moc, aby mu to doručili osobně, měl tam jet řidič a pracovník města. Pokud se to nepodaří, tak samozřejmě to půjde znovu s obálkou do vlastních rukou. Ale to už jsem tady říkal. Pan Vlk se hlásí, prosím. Nedá se odvolat z toho náhradního volna, když mu velíme? No v podstatě já nejsem jeho nadřízený. Vy jste jeho nadřízený. Pan Vlk se hlásí, prosím. My tady za chvíli začneme dělat personalisty. A já jenom chci říct jednu věc. Určitě pan Kaplan, pokud si chce vybírat náhradní volno, tak to musí se souhlasem prostě organizace, což je nadřízená, což je město Rovnice, a pan starosta by mu měl dát souhlas, že mu dává teda náhradní volno. Nemá cenu dál o tom diskutovat, každý, kdo si přečte zákoník práce, jak je to. Ale otázka je druhá. On ten pan Kaplan si z nás dělá tady legraci. Vy jste to pochopili. Nepochopili jste, že to je takový manažer, který si tady z nás dělá srandu? On si z nás tady dělá legraci, on se tady utahuje, jede do zahraničí, přitom zahraničí není, byl viděn v Praze.
Takže to je takový zajímavý, tak prostě to jsou jedna lež na druhou. Mě to přesvědčilo, že pan Kaplan je špatný manažer, takže já jsem rád, já jsem se v tom nezmýlil. Ale já se chci zeptat v rámci interpelace úplně jednu věc. Já se chci zeptat pana doktora Světa, protože jsem dostal do ruky zápis z Rady seniorů. A jako je zajímavý, že koho tam zastupuje jako člen do té Rady seniorů, protože já, když jsem dostával materiál na pracovní zastupitelstvo, tak v tom materiálu byla citovaná i moje osoba. Ta moje osoba tam byla citovaná, že já jsem si nutil vstup do Rady seniorů, takže to psala paní Plachá do zápisu, já si žádný vstup jsem si nenutil a když paní Plachá řekla, že seniori se mnou nesouhlasí, abych tam byl, tak jsem tam přestal chodit. A když jsem tam chodil, tak jsem mlčel a vůbec jsem tam nevedl dialogy. Ale jako pane doktore, mě by zajímalo, z jakého titulu tam chodíte. A navíc, když si přečtu tady ten zápis, tak vy vlastně nabádáte k tomu, aby udělali revoluci. Tím jako říkáte, jste občané města, máte právo na všechno, rada města může revokovat usnesení. On to sice tam napsali evokovat, místo revokovat, ale určitě se to řekl, jako já vás určitě znám, tak se to řekl správně, že revokovat. Jako z jakého titulu? Děkuju. Nevím úplně, na co chcete tedy odpovědět, co chcete vysvětlit, ale na radu senior docházím, protože jsem pozván. Ta rada senior mě zve tak, jako zve pana starostu. My nejsme řádnými členy rady seniorů, jsme tam jako hosté, vy jste tam také opakovaně byl. Nevím, na základě čeho jste tam byl, byl jste pozván, že? A možná už vás nezvou z nějakých důvodů. A to, že jsem je informoval o tom, že rada má ve své kompetenci svá rozhodnutí revokovat, tím snad nenabádám k revoluci. To snad nemyslíte vážně. Takže, no, pan Vlk odpovídá. Ne, pane Světe, já si sám sobě nebudu odpovídat. Já, jestli ten zápis, tak si to, tak jako si to přečtěte, začnem citovat, co tam říkáte. Takže to je prostě jedna věc. A druhá věc, mě by teda zajímalo, když tam jako jste zván, že jestli teda, vy tam jste ale i mimo radu, v tom domě důchodců, tam jako podle informací, co mám, tak se tam pomalu každý den. Takže to je ten jakoby důvod, to je ten jako důvod, takže buď se tam zainteresován obchodně, to znamená, že tam děláte si nějaký zase svůj biznis v sociálních službách, jak je to u vás zvykem, a nebo prostě mě to jenom udivuje, že všichni tady zůstáváme, mlčíme a prostě si tady každý si dělá, co chce. Je to normální? Prosím. Tak já si myslím, že každý ze zastupitelstva si může dělat úplně stejný biznis jako já v domově důchodců. Já si myslím, že ten zájem ze strany některých zastupitelů byl tak intenzivní, že tam opakovaně byla prováděna kontrola, takže můžete si zjistit objektivní skutečnosti o tom, jak ten biznis vypadá. Do mé kapsy nepřišlo nic. Takže jako pokud máte nějaké podezření, možná by stálo za to, abyste byl konkrétní a aby jsme mluvili nad konkrétníma věcma. Vágní osočování si myslím, že to se nehodí na zastupitelstvo. Udělejte forenzní audit, udělejte ho třeba desetiletej. Pan kolega Kubínek se hlásí, prosím. Já samozřejmě se k tomu chci vyjádřit taky. Mně se zdá, že je poněkud nešťastné, že podle toho, co tady slyšíme, jsou zatahováni do personálních záležitostí domova důchodců klienti. A vychází to z toho, co tady bylo řečeno z toho zápisu Rady seniorů. Myslím si, že to z naší strany, pokud se někdo na tom podílíme, neetické, nemorální, a já znova zastávám názor, že v tomto případě, pokud etický kodex zaměstnance domova důchodců říká v článku 6, že se zaměstnanci do personálních věcí nezatahují, mělo by se tím řídit i vedení domova důchodců a klienty do těchto věcí netáhat. Ti lidé si to nezaslouží, jsou z toho nervózní a myslím si, že prostě my jsme měli tomu učinit okamžitě zadost. To je jenom moje stanovisko. Jsme udělali, že jsme odvolali Kaplana. Selhal manažersky. Děkuji. A prosím, paní Krejšová. Zapni si to. Zapnout. Dobrý den. Na mikrofon, prosím.
Prosím na mikrofon. Já jsem se nejdřív chtěla zeptat, kdo a kdy podepsal dovolenou panu řediteli. Já jsem měla zrovna denní službu a shodou okolností jsem šla v den, kdy vlastně on byl odvolán z budovy B na druhou budovu spojovací chodbou mezi 9. a 10. hodinou dopoledne a viděla jsem ho odcházet. Tak já nevím, kdo našemu bývalému panu řediteli povoluje dovolenou a kdy, protože já, když nastupuji dovolenku a kor do zahraničí, tak ji musím mít vyplněnou předem. To byl ten můj první dotaz. A teď bych chtěla teda navázat na pana místostarostu Kubínka. A tím, že vlastně se opravdu seniori neuvěřitelným způsobem zatáhli do celé kauzy, která vznikla vlastně v prosinci před Vánoci. Včera jsme byli pozváni na radu seniorů vysvětlit, proč jsme vlastně tuto kauzu způsobili. Můžu vám říct, že já vlastně jako jediná sestra jsem se včera dozvěděla neuvěřitelné skutečnosti, že vlastně jsem všechny seniory zradila, protože mě věřili, protože se na mě vždycky mohli obrátit s čímkoliv a vždycky jsem jim pomohla. Teď mě mají za tu rebelku, která všechny seniory po 7 letech zradila. Můžu vám říct, že se mě to teda moc hezky neposlouchalo. A druhou věc, kterou jsem se dozvěděla, já myslím, že tady je většina z vás, kteří celou tu kauzu od začátku znají a ve které figurují pečovatelky i vlastně moje osoba. A co se týče mého nějakého dalšího zaměstnání v laboratoři Podřipské nemocnice, které jsem musela ukončit od 1. ledna 2014. Byla jsem dotázána, abych vysvětlila, proč jsem okrádala přes pojišťovnu domov důchodců 4,5 roku tím, že jsem někde píchala injekce. Takhle mi to bylo řečeno klientkou. To není nabádání k revoluci. No. A to je jenom to, co bylo vlastně ze včera. My jsme se snažili s děvčaty, s pečovatelkami a já celou situaci vysvětlit, že jsme se opravdu snažili vlastně situaci nebo problémy, které byly opravdu interpersonální, řešit vlastně od září a jelikož prostě vlastně vyřešeny nebyly a došlo k výpovědím nebo neprodloužení smlouvy dvěma pracovnicím, které byly oblíbeny jak mezi klienty, tak mezi personálem. A za panem ředitelem jsme pravda byli jednou, nezastihli jsme ho. Já jsem klientům říkala, že kdyby třeba nebylo těsně před Vánoci, takže třeba pana ředitele budeme schánět opakovaně. Bylo nám navrženo, proč jsme třeba nešli za paní Fialovou jako zástupkyní pana ředitele. Já jsem řekla, že tyto problémy se nikdy se zástupcem ředitele neřešily. Naopak, když jsme nějaké problémy měli v minulosti za vlastně ředitelování pana doktora Kaplana, tak problémy z oblasti sociálně zdravotnické vždy prostě mě osobně také, mám tu osobní zkušenost, poslal řešit za vedoucím zdravotně sociálního úseku. Takže proto nás ani nenapadlo s tím problémem jít za paní Fialovou. Já děkuji. Děkuji, naše právnička, protože ředitel příspěvkové organizace odpovídá plně za organizaci, v který je, to znamená za svůj i pracovní ten. Takhle mě to bylo vysvětleno, tážu se, paní magistro, jestli to chápu dobře, nebo jestli se mýlím. Chápete to dobře, ředitel je vlastně zaměstnavatel sám sobě, nebo respektive jeho zaměstnavatel je příspěvková organizace, ale on jako statutární orgán povoluje dovolenou sám sobě, tudíž nemusí nikoho žádat ani zřizovatele.
Děkuji. Samozřejmě technickou, jestli můžu. To je interpretace, která prostě... Pardon. To už jsem říkal, to je interpretace, která prostě samozřejmě je taková velice, velice zvláštní. Pokud se podíváme do jakýchkoliv zřizovacích listin příspěvkových organizací Ústeckého kraje, tak v každé listině je povinnost ředitele nahlásit svoji dovolenou příslušnému odboru, který konkrétní úsek spravuje. Toto fungovalo i v tomhle městě do určité doby, pokud se to prostě nějakým způsobem nezhodnotilo, nebo nevím, prostě nerozumím tomu, protože každý ředitel příspěvkové organizace si myslím, že v zájmu činnosti, své činnosti a fungování organizace může udělat to minimální gesto a nahlásit svoji dovolenou příslušnému odboru, který toto spravuje. Díky. Ještě, než bych dal slovo panu Pémovi, já jsem na začátku se zmínil o problému v domově důchodců a vyzval jsem zastupitele, abychom tam šli a neřešili to takhle, že to je citlivý téma. Já si myslím, že tady se v některých věcech dohadujeme, jsou pravdiví, nejsou pravdiví, je to takhle, je to onak. Já bych to opravdu nechal na té návštěvě tam. Dávám slovo panu Pémovi, který se hlásí už delší dobu. No, bohužel pozdě už, protože já jsem chtěl navrhnout ukončení diskuze, protože jak pan Kubínek, tak pan starosta vyzýval, abychom o tomhletom nemluvili tady, protože jsme se podle mě zbytečně zdrželi a tady to nevyřešíme. Děkuji. Ještě bych chtěl teda pokračovat, pardon. Byla to interpelace zastupitelů, táží se dalších zastupitelů, mají něco do interpelace? No, jenom ještě poslední technickou. Já jsem se nepřihlásil teda. Jenom poslední informace. Samozřejmě na základě konání jakéhokoliv ředitele, jakékoliv příspěvkové organizace, na základě jeho konání může rada učinit dvě věci. Buď ho neodmění, nepřizná mu odměnu, že prostě není spokojena s jeho činností, a nebo jej odvolá. To jsem chtěl jenom zdůraznit. Děkuju. Můžeme teda přistoupit k dalšímu bodu, a to je bod 6. Je to ekonomický odbor. Já bych poprosil paní inženýrku. Takže dobrý večer. Já jako první bod mám 10. rozpočtové opatření roku 2013. Zastupitelstvo na zasedání dne 11.12. roku 2013 přijalo usnesení, ve kterém říká, že pokud budou přiznány na účty města prostředky, které nejsou rozpočtované, že budou ekonomickým odborem začleněny do rozpočtu města roku 2013, a dále, že ekonomický odbor může u dotací výzev plnění od pojišťoven upravit rozpočet na skutečnost, která byla k 31.12.2013, a vyhradilo si právo být informováno o těchto rozpočtových změnách. Na základě tohoto usnesení jsem vám teda předložila materiál, kde byly zaznamenány veškeré rozpočtové změny. Asi nemá smysl, abych to tady přečítala, takže se spíš zeptám, jestli k tomu máte nějaké dotazy. Vidíme, že se na hlasovacím zařízení nikdo nehlásí, takže prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje 10. rozpočtová opatření roku 2013 dle písemného materiálu. Připravte hlasování, prosím. Hlasujeme, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tento návrh byl přijat. Prosím další bod. Dalším bodem je informace o rozpočtových opatřeních provedených radou města v roce 2014. Takže do tohoto data provedla rada města dvě rozpočtová opatření. První změna nebo první rozpočtové opatření 5.1.2014 se týká zapojení příspěvku na pěstounskou péči. Druhé rozpočtové opatření bylo provedeno radou města 29.1.2014.
kde vlastně dochází k vyrovnání nebo k navrácení přeplatku z dotací u dotace pro jednotku sboru dobrovolných hasičů a u výzvy 40. Otevírám rozpravu k tomu bodu. Nehlásí se nikdo. Prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání bere na vědomí první a druhé rozpočtové opatření Rady města roku 2014 dle písemného materiálu. Připravte hlasování, prosím. Můžeme hlasovat, kdo je pro, kdo je proti, zdržel se. Tento návrh byl přijat. Prosím další bod. Dalším bodem je návrh prvního rozpočtového opatření zastupitelstva města roku 2014. Zase jste dostali podrobný materiál, kde jsou zaznamenány jednotlivé změny. Já bych se pouze pozastavila nad bodem číslo 19. V tomto bodě zastupitelstvo má schválit vlastně vratku peněz, které byly odvedeny v roce 2012 z důvodu toho rozhodčího nálezu. Vy už jste tuto vratku pro dětský, pro DDM-ko schválili v roce 2013, ale bohužel nedopatřením tyhle ty peníze na účet DDM nedošly, zůstaly na účtu města, takže já chci tohleto pochybení teďka v roce 2014 napravit a v materiálu, který jste obdrželi, já navrhuju, aby těch 300 tisíc šlo formou provozního příspěvku, načež Rada města dala doporučení, aby se těch 300 tisíc převedlo na DDM v podobě investičního příspěvku tak, aby tyhle ty peníze mohly být použity na investiční činnost, buď jako výpomoc třetí základní škole, nebo prostě, aby podléhali schválení o použití investičního fondu. Dále bych se ještě pozastavila u bodu 20. Tam jsem špatně skopírovala z řádky u základní školy Jungmannova, základní školy školní, nejde o navýšení příspěvku na mimoškolní činnost, ale o změnu provozního příspěvku, takže tam byl skopírovaný špatný název. V tomto směru se jedná o narovnání provozního příspěvku z důvodu odpisů. To znamená, v roce 2013, když se schvaloval rozpočet na rok 2014, nebyly ještě známy přesné odpisy příspěvkových organizacích, takže byly vlastně v roce 2014 narovnány, byly schváleny Radou města nové odpisové plány a je potřeba narovnat rozpočet. Takže k těmhletěm dvou bodům jsem chtěla dát ještě slovní komentář. Děkuji, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje první rozpočtové opatření zastupitelstva města 2014 dle písemného materiálu a se změnami v bodě 19 položka 5331 se mění na položku 6351 a v bodě 20 slovní popis mimoškolní činnost je nahrazen provozním příspěvkem. Zastupitelstvo města souhlasí s navýšenou výplatou peněz dle bodu 14, 19 a 20. Děkuji. Připravte návrh na usnesení. Je připraven? Můžeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, zdržel se? Děkuji, tento návrh byl přijat. Prosím, další bod. Dalším bodem je návrh na druhé rozpočtové opatření zastupitelstva města v roce 2014. Vy jste do materiálu dostali 5 rozpočtových změn. Já dodatečně bych ráda ještě přidala 3 rozpočtové změny. V pořadí 6. změna se týká toho, že od pojišťovny jsme obdrželi další pojistné plnění za krytý plavecký bazén, jelikož oprava krytého plaveckého bazénu byla převedena nebo kompetence dána rudnickým městským službám, které se o tuto opravu starali, takže navrhuji, aby plnění od pojišťovny bylo převedeno na roudnické městské služby ve výši 1 milionu 175 tisíc. Dále
Další rozpočtovou změnu, kterou navrhuji, je, že odbor školství měl ve svém rozpočtu 185 tisíc na nákup nové videotechniky, přesně řečeno nové kamery, která bude využívána panem Vanclem. Bohužel tahle ta položka byla narozpočtována jako neinvestiční, takže já bych potřebovala tento výdaj přehodit na investiční položku. Jinak rozpočtu se to nějak nedotýká, je to jenom změna v rozpočtové skladbě. A poslední změnou je, že je potřeba udělat vyklízecí práce na pivovaru, takže by odbor majetku a rozvoje města potřeboval 200 tisíc na tyhle ty vyklízecí práce. Těch 200 tisíc by bylo odebráno z rezervy ekonomického odboru. A úplně nakonec bych chtěla poprosit, abyste se vyjádřili k jedné věci. Ve schváleném rozpočtu na rok 2014 byl odsouhlasen provozní příspěvek pro roudnické městské služby ve výši 35 milionů 350 tisíc korun. A v rámci tohoto schváleného příspěvku se počítalo s tím, že bude převedeno 2 miliony korun jako plnění vlastně od pojišťovny za krytý plavecký bazén. Tohleto plnění už bylo ale roudnickým městským službám přiznáno v roce 2013, protože ty peníze od pojišťovny přišly, tuším, že kolem 20. prosince, takže ještě rada svým rozpočtovým opatřením vlastně poslala ty peníze roudnickým městským službám. Takže v tuhle chvíli je ty 2 miliony roudnické městské služby mají ve svém rozpočtu, jsou tam v úvozovkách jako plonkové. Odbor majetku města by vás chtěl požádat, zda by mohly tyhle ty peníze zůstat v rozpočtu RMS a aby byly použity na opravu komunikací a veřejného osvětlení. Děkuji. Otevírám rozpravu. Pan inženýr Vok se hlásí. Já jsem se jenom chtěl zeptat, samozřejmě ta sice týká odboru majetku, vyklízecí práce pivovaru, sice se tady řekne 200 tisíc na vyklízecí práce, mě by teda zajímalo, kdo bude provádět ty vyklízecí práce a jestli teda je nějaký udělaný rozpočet na ty vyklízecí práce. A pak já teda nebudu mít problém jako s převedením peněz, ale nejdřív teda se musí říct a pak se udělá B, děkuju. Já nevím, jestli to někdo z odboru majetku je. Je tady paní inženýrka Horecká, prosím. Takže dobrý večer, samozřejmě, že ty věci jsou nějakým způsobem rozpočtovány, odhad je tam právě 200 tisíc. Samozřejmě, že bude probíhat veřejná zakázka, budou poptány firmy a je předpoklad, že dojde ke zlevnění těchto prací zhruba asi o 20 tisíc. Jsou to vlastně vyklízecí práce, které se týkají vlastně suti a nepořádku, která se nachází ve dvoře pivovaru a bez vlastně vyklízení tohoto prostoru by se nedala realizovat oprava střechy. Děkuji. Stačí za vysvětlení? Jo. Dobře. Takže nikdo se nehlásí další do rozpravy. Já bych prosil návrh na usnesení. K tomu, abych mohl ten návrh přečíst, je zapotřebí rozhodnout zvlášť o tom, jestli teda ty 2 miliony zůstanou RMS na opravy komunikací anebo do rezervy ekonomického odboru. Takže já bych to rozdělil. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje druhá rozpočtová opatření zastupitelstva města dle písemného materiálu a dále schvaluje doplnění v bodě 1 a 2 a doplňující body 6, 7 a 8 dle ústního doplnění vedoucí ekonomického odboru inženýrkou Popelkovou. A o dalším bych nechal hlasovat dál znova. Dobře, připravte prosím to první hlasování. Takže kdo je pro, kdo je proti, zdržel se?
Tento návrh byl přijat. Děkuji. Další hlasování, prosím, další návrh na usnesení. No teď by měla vzniknout rozprava o tom, jestli teda ty 2 miliony dáme na komunikace nebo do rezervy. Možná by bylo dobré, kdyby ředitel RMS vysvětlil, jaký má úmysl s tím a buď teda ho podpoříme, nebo nepodpoříme. Pan ředitel tady je, vidím ho, prosím ho a dávám mu slovo. Ještě jednou. Dobrý večer. Tadyhle ta otázka těch 2 milionů nás svým způsobem na začátku roku docela překvapila. My jsme měli rozpočet naplánovaný na komunikace. Máme rozplánováno 4 miliony, které dáváme dohromady vlastně od listopadu. A tuto částku máme připravenou k výběrovým řízením. V případě, že nám přidáte 2 miliony dalších, tak se budeme s majetkovým odborem a radit o tom, jakým způsobem a kam ty peníze přijdou. Takže teď v tuto chvíli vám jednoznačnou odpověď nedám, ale v každém případě víte, jak město vypadá, takže určitě 2 miliony nebudou finanční obnos, který jsme nedokázali rozumně dát do místních komunikací. Děkuji. Dávám, pardon. Otevírám rozpravu, hlásí se pan magistr Pém. Pak teda navrhuju, aby se převedla ta částka do rezervy. Do příštího zasedání pan Chudoba připraví návrh a můžeme o tom znova hlasovat. Já myslím, že to není žádný problém. Děkuji, připravte hlasování. Já bych ještě přečetl ten návrh. Teda. Ano. Zastupitelstvo města po projednání nesouhlasí, aby byl zachován provozní příspěvek RMS ve výši 35 350 000 a snižuje ho na 33 350 000 korun s tím, že 2 miliony budou přesunuty do rezervy ekonomického oddělení a podle návrhu ředitele RMS budou tyto prostředky využity k případné opravě komunikací a veřejného osvětlení. Děkuji. Připravte hlasování. Hlasujeme, prosím, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tento návrh byl přijat. Děkuji. Prosím, další bod. Dalším bodem na dnešním jednání je, co mi to ztratilo, úvěr na rekonstrukci aleje 17. listopadu. Rada města svým usnesením 967/2013 souhlasila, aby odbor majetku žádal o dotaci na aleji 17. listopadu s tím, že celkové náklady projektu by byly 26 179 000. Tím, že je to takhle vysoká částka, tak by bylo dobré, aby se město nevyčerpalo ze všech svých finančních prostředků přijmout krátkodobě na podobu, co se bude ta dotace, kdyby se realizovala, dělat úvěr, kterým by vlastně zafinancovala nebo předfinancovala tuto dotaci. Takže já bych vás poprosila jako zastupitelstvo, abyste se usnesli nad tím, že pokud by město získalo úvěr na alej, tak že ho bude financovat úvěrem, aby jsme mohli prostě učinit kroky na výběr banky a zafinancování. Já jsem trochu teď nerozuměl. Vy jste řekla, pokud by město získalo úvěr na... Získalo dotaci, tak aby... Děkuju za vysvětlení. Otevírám rozpravu k tomu bodu. Pan Vlk, pan Kubínek pak. Zase se budu ptát odboru majetku, jak to teda s tou dotací vypadá, protože tady máme kdyby a jaká je skutečná realita. Děkuju. Hlásí se pan místostarosta, který by na to rovnou odpověděl, jo?
Já jsem chtěl na to odpovědět, Láďa mě předběhl, takže ta situace je taková, že jsme splnili vlastně první kolo podání žádosti, dostali jsme ten potřebný minimální počet bodů, aby jsme postoupili do vyhodnocení. Takže vlastně v tom řízení, kde jsme vlastně dokladovali, že akce je připravená, že stojí tolik a tolik, že máme výběrové řízení, které nám bylo uznáno, jsme postoupili do dalšího kola, takže pořád je to 50-50, ale je tam šance, že prostě se to může povést. Že si stačí. Děkuju. Další se nikdo nehlásí. Prosím, návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání. V případě získání dotace na akci Alej 17. listopadu moderní dopravní tepna se zajištěním zdrojů na spolufinancování města ve výši 3 831 950 korun z vlastních zdrojů z rozpočtu města a souhlasí s předfinancováním projektu formou úvěru ve výši 22 348 000 korun. Děkuji. Návrh na usnesení je přednesen, můžeme hlasovat tedy, kdo je pro? Tento návrh byl přijat, děkuji. Posledním bodem, paní inženýrko, bod F. Posledním bodem je žádost o navýšení provozního příspěvku. Základní škola Jungmannova žádá o navýšení provozního příspěvku z důvodu, že došlo k navýšení záloh na teplo o 192 000 korun, což v době tvorby návrhu rozpočtu nebylo známo, a zároveň základní škola Jungmannova obdržela fakturu na doplatek tepla ve výši 150 948 korun. Toto nečekané navýšení nákladů nejsou schopni pokrýt, takže žádají o navýšení provozního příspěvku základní škola Karla Jeřábka, já se omlouvám. Tam je chyba. Takže žádá o to první základní škola, žádá o navýšení provozního příspěvku o 290 tisíc a mateřská škola Pastelka žádá o navýšení provozního příspěvku o 630 tisíc z důvodu navýšení záloh za energie. Peníze by byly použity z ekonomického odboru z rezervy. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nehlásí se nikdo, prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje třetí rozpočtová opatření zastupitelstva města roku 2014 dle písemného materiálu. Zastupitelstvo města souhlasí s výplatou navýšených peněžních prostředků. Děkuji. Návrh je připraven k hlasování. Hlasujeme, prosím, kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Tento návrh byl přijat. Dalším bodem dnešního jednání je odbor tajemníka a to jsou odměny neuvolněným zastupitelům a přednese ho pane tajemníku paní Maternová. Není. Tak nevadí, tak přednesu ho já. Došlo k tomu, že vyhláška zvedla pro neuvolněné zastupitele o 5% jejich odměny. Proto tu máme víceméně materiál jste dostali, takže já poprosím pana PM o přečtení usnesení. Pane starosto, rozprava. Takže otevírám rozpravu. Hlásí se pan Krejza. V okna by to chtělo. No, můj návrh je takový, že když jsem si četl materiály, tak vy tam píšete, že si chcete v maximální možné výši odhlasovat navýšení vaší odměny. No, já s tím to nesouhlasím, vy moc dobře nepracujete. No samozřejmě, pan PM tady tvrdí, že to je všechno, co můžu udělat. Necháte mě vypovídat a odhlasujete si úplně maximální výši, ale vy za vaší práci jste prohráli soud, kde 40 milionů město platilo za vaši špatně provedenou práci, protože jste prohráli soud, kde jste špatně postupovali za nějaký školící centrum a nějaký hotel nebo co u zimního stadionu, protože kdybyste bývali postupovali
trošku jinak, tak jste ten soud vůbec neprohráli. A jak jsem tady na začátku přednášel, 100 000 korun jste dostali pokutu za to, že jste neudělali výběrové řízení a další a další. Teď jsem četl materiálek, že něco od vás, nějakých 300 000 požaduje Podřibská nemocnice SRO a tak dále. To znamená, vy nepracujete tak, abyste si zasloužili, že si dáte nejvyšší maximální možnou výši, kterou vám zákon dovoluje. Takže já chci, abyste si minimálně 50% sazbu, abyste si to snížili. Prostě nemůžete brát 100%, když dobře nepracujete. Děkuju. Dobře, pan Krejza předložil protinávrh. Připravte hlasování. Pan Pem ještě, ať to zrekapituluje, návrh na usnesení. Ne. Pan Krejza nás tu holí, takže návrh pana Krejzy, aby si zastupitelé snížili zvýšení na 50%. Tak připravte hlasování. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Tento návrh neprošel. Prosím teda původní návrh, pane magistře. Zastupitelstvo města po projednání a odmítnutí návrhu pana Krejzy schvaluje měsíční odměny neuvolněným zastupitelům dle jednotlivých funkcí v maximální možné výši v souladu s platným nařízením vlády od 5.3.2014. Děkuji. Připravte návrh na usnesení. Hlasování. Hlasujeme, prosím, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tento návrh byl přijat. Dalším bodem je odbor majetku rozvoje města, ale já bych chtěl navrhnout minimální přestávku, odemřeme okna, vyvětráme, já nevím, do 5 minut, Zdeničko. Jo? Jo. Já to hlídám dneska. Takže 5 minut, prosím.